Dneska ti odhalím, jak jsem využil zdarma sociální sítě a získal miliony sledujících a i miliony zobrazení pro své klienty, pro své projekty i na mé účty. A znovu naprosto zdarma, vůbec nic mě to nestálo. Nech mě hádat, aktuálně ztrácíš hodiny tvorbou obsahu, který nemá vůbec žádný dopad. Sdílíš příspěvky na sociální sítě, za kterými není vůbec žádná strategie. A za poslední týden si pravděpodobně neoslovil více než 100 000 lidí zdarma. Pokud tomu tak je, poslouchej. Doktorka Kristýna se přidala do 3denní výzvy s účtem, který měl okolo 100 sledujících a už po 10 dnech získala přes 10 000 sledujících a na prvním příspěvku 2 400 000 zobrazení. Předtím měla maximálně 300 zobrazení. Lucka, která je maminkou na mateřské, sdílela příspěvek po dokončení 3denní výzvy a ten ji získal přes 11 000 sledujících. Pokud chceš více inspirace, výsledků a know-how, přidej se teďka do mojí 3denní výzvy, registrace je zcela zdarma a já ti tam odhalím tajemství sociálních sítí.